Dobrý večer, přátelé, já bych vás chtěl pozdravit v předvánoční čas a chtěl bych vám říct, že tento čas vánoční je pro mě absolutně nejslavnější. Já si vždycky uvědomím jednu zásadní věc. Před 2020 lety se narodilo miminko, který se jmenovalo Ježíšek. A toho Ježíška já mám rád. Tak já vám zahraju takovou koledu na jeho počest. Narodil se Kristus Pán, veselme se. Z růže kvítek vykvet nám, radujme se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Hezký svátky.